Ptal jsem se u tohoto spoje, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Nevím, jak jste to tam komentovali, protože jsem to před chvilkou teprve fotil, ale rozhodně tady ten vrut není největší chyba. Největší chyba je to, že to tady dali pouze na lípnutí, což je špatný spoj v tomto případě. Já osobně si myslím, že tady měli zvolit jiný spoj. Jestli chcete vědět, jaký, tak koukejte. Vítejte v Tesařském okénku. Jo, je to Krokev, která jde sice do nároží, ale to nic neomlouvá. Takhle je to tady dělaný všude. Lépe řečeno, všude jsou konstrukční vruty. Tady byl původně taky konstrukční vrut, který prostě nevíme proč, nebo já to nevím. Ale prostě ulítl hnedka za hlavičkou. Tak pánové vymysleli, že konstrukční vrut je prostě špatný. Tak tam dali obyčejný vrut. Tam prostě měla jít závitová tyč, minimálně 12. A to ve všech případech tady. Udělám takovou vsuvku, nemusí být vždy. Tady v tom místě závitová tyč. Může se použít třeba i takovýhle z šestihraný vruty. Jo, tady to je, teďka nevím dílku, ale tloušťka je 8 mm. Takže je to nějakých 8x180. A když to srovnáte tady s 8x, tady to je 120, tak opět uvidíte takovýhle rozdíl v takovýhle tloušťce. A než si povíme, co je vlastně tam na tom špatně, tak jsem to tady ještě nakreslil a ještě si k tomu něco řekneme. Takže tady na obrázku vidíme, že máme to Ičko, ta Krokev a tady máme takovou tu železnou packu, která je tomu Ičku přivařená, je tady díra, do které se dává nějaký spojovací materiál. Já vám nejdřív přečtu, když jsem to ukázal jako na obrázku, co mi k tomu napsali. A trošku si to vysvětlíme. Takže bylo tam napsáno, že to saje vodu. A že se to mělo nějak zařezat, tak spíš měli dostat ty tesaři nařezáno, ale to, že když na to zaprší, že to dřevo seje vodu, v tom nevidím problém, to bude pod střechou, pod krytinou, takže tam se žádná voda nedostane. Pak, že je to choulostivé místo a že tady to začne brzy hnít, taky si to nemyslím, protože jestli jste si všimli, tak tady ještě byl takový pás izolace, takže ta folie je někde v těchto místech a tady to se vyplní izolací, ze spoda se dá parotěs a nemá se tam jak dostat vlhkost, případný rostný bod bude někde právě mimo Krokev, jo, takže hnít by to nemělo. Kdyby tam byla M14, M16, šroubovice místo vrutu, tak by to stát nemohlo nic udělat. Ano, když se sem místo těch vrutů, což je původně tam byl nějaký takovýhle obdobný 8x100, kdyby se tam dala závitová tyč, tak by to nemělo nic udělat. Tady byla chyba v tom, že některé vruty se tady za hlavičkou ulámaly. Právě proto pak tam docházelo k nějakým opravám. A zrovna tady v tom případě ta oprava spočívala v tom, že tam dali takovýhle zvrut. Obyčejnej, což si myslím, že ta oprava opravdu není moc dobrá. Ale to není předmětem tohoto videa, že by tam stačila dát závitová tyč. Tady je na tom spoji konstrukčně jiný problém. Přímý styk dřevěné krokve a železné pozednice. Uchycení na jeden vrut, který už teď nedrží. Takže přímý styk dřevěné krokve s ocelovou vaznicí, já v tom nevidím problém. To prostě
jak spousta lidí říká, že ten stejk železa a dřeva vadí, tak můžu říct za mou dráhu tesařskou, takže to bylo minimum, že tam někde něco vyhnilo jenom kvůli tomu, že to bylo ve styku se železem. Jo, ono záleží na spoustu věcích tady u toho, jo, ale většinou to bylo vždycky v pořádku a i po třeba 100 letech jsme rozebírali svorníky, které prostě nemuseli jsme ani mazat, že to prostě tam nerezlo, nebylo tam nic špatného, jo, takže v některých případech to prostě vůbec nevadí ten styk se železem. Mimo jiné, co nevím, tak mě tam chybí kus dřeva na krokvi a tak dále. Ano, to je ta věc, co tady právě chybí. Já to ukážu takhle znázorně, že když vezmeme, že tady máme tu vaznici a teď je to udělaný tímto stylem, tak samozřejmě největší váha působí na tu krokev ze zhora dolů kolmo. Jo, ale přesto jsou tam i tlaky, které působí směrem ven. Takže to takhle zjezdí. Jo, a jediný, co drží, je tadyhle ten vrut. Možná jsem se měl zmínit, že na tom bude bobrovka, která je po Prejzi druhá nejtěžší, která má nějakých 60 kg na metr čtvereční. A na takový krokvi může třeba, když nebudu počítat ještě sádrokr, na takovýhle zbýt váha nějakých 500-600 kg, což nevím, jestli to ten vrut udrží. Jak to tam bylo vidět, tak v některých případech to prostě neudržel a to tam ještě nebyla krytina. Takže tady je o to, že dřevo ještě se dokáže nějak do sebe zamáčknout, takže to líp drží, ale jakmile je dřevo na železe, tak to tam prostě je takhle zhladký. Ono, když si to člověk vezme, tak je to něco obdobné jak klasický sedlo. Takhle, když to vezmu, tak tam to může taky takhle zjezdit. Ale vy to máte tady protlučený hřebíkem a ten hřebík to udrží. A jak jsem říkal, tak ty tlaky jsou hlavně ze zhora dolů a to dřevo se do sebe vmáčkne. Takže ta síla na ten hřebík už není tak velká, jako v tomto případě na ten vrut. Takže v tomto případě je prostě nejlepší, podle mýho, použít tohleto. Je to, nebudu říkat, že to obdoba sedla, já si myslím, že to je zadrápnutí, ale tento spoj by se dal nazývat jako osedlání. Jo, a právě když vidíte, tak mi to prostě takhle ujede celý. Ne jako v tomto případě, kdy to jede. Jo, takže kdyby se tam udělal hnedka od začátku tento spoj, tak pak tam stačí takhle zvrut. Jo, ten spoj má být vždycky dělaný tak, že ten spojovací prostředek, ten hřebík, vrut, je už jenom jako jistící. To nemá být pevnostní. To má být prostě jistící prostředek. Takže když to potom si takhle prokreslíme, to znamená ten plánek, tak to má vypadat vlastně takhle. Místo tohohle z obrázku má přijít tohle. Doufám, že jsem to vysvětlil dobře, že jste to pochopili. A doufám, že tohleto už nebudu nikde vydávat, protože je to úplně něco strašného. Opravdu, když už použít tak pořádný tady ten spoj a máte vystaráno. To je pro dnešek všechno. Děkuji, že jste to se mnou vydrželi až do teďka. A u dalšího videa se na vás těším. Ahoj. A já se třeba ještě teďka vzpomenu, co chci říct. Rozhodně se koukněte dole pod videem. Jsou takový ikonky, jako třeba palec nahoru. Tak ten určitě zmáčkněte. Kdo nemá odběr nebo zvoneček, dejte odběr a zvoneček. Nepřijdete o žádný takovýhle z video. Případně, kdo chcete, můžete se stát členy
mýho kanálu. Některé videa tam prostě jsou, které normálně neuvidíte, nebo uvidíte po nějaký delší době. Třeba zrovna tady to už jsem tam ukázal. A taky, když uvidíte nějaký odkaz u mýho videa, tady takhle někde nahoře, tak nezapomeňte na to klikat, protože tam jsou nějaké další odkazy na videa, o kterých právě, který už jsem třeba natočil a zmiňuje se tam podrobněji to, co zrovna vysvětluju. Tak ještě jednou díky za zhlédnutí a u dalšího videa se na vás těším. Ahoj a tesařině zdar!